Bíjí celou zeblu. Co kameruješ? More. Každý den potýkám si s pocitem, která k tomu asi přijdem. Tvrdá realita sametá. Aha, naším každodenním životem. Jak říkám, nesmou zdárně špatně. Budoucnost není světla, v těchto směrech vidím nově matně. Vysoká, ale nenámi nastavena, ekonomika zmála stoupá. Avšak struktura její není jak zvlášť moc pevná. Než míří řádně mediálně obalená. Na té svítě cítě, vítá vítě, s účelem do hnutí tě věří další lži. Ale pro nás je v námrtě, volební plány. Kam nezdání slibování, všude věci, škutek, utek, že je vůč. A zpáme sami čáry, čáry, máry, jenom lakovaný vály. Spoklad je už dávno vykradeno, po tutelech rozmeteno. Samými vyjebanými dnes Maria Kary. Ale stále korita pověží vrství naplněna. Na úkol toho, že jsem česká, nadále více zadlužena k západu. A to pak platí, kdo na to nemá hát. Neuměrné daně za kruzery, za to za ně stále více přeplněný báně. Poukazující na to, jak to tady vlastně máme. Co za tu přecházíš, to víš co, na to mrdá vás, ne? Že spod ruky pochází zákony víc jak nesmyslné. Pět let za větší množství než malé. Jdeme přes tato vyznávání, stále máme huby medem obmazané. Kde jsou slibované vinice, kde jsou jejich argumenty počtem na tisíce. Kde jsou skutky, svým svobodným hlasem nebudu propagovat jenom keci vnutky. Hodlám zůlas preferovat tomu, kdo ukáže, že je hoden tomu. Žádný značky, ale činy přeci. Nevnímáš to, přesto jsi v tom. I ty by všichni KUNNI AKA Giacomo DRC, Disgrafik, Celino, Uragan. Pravdou silou naše ruce podanou do české politiky podanou. Novou a znovu přímo směřovanou v tuto dobu. Vyhnout. Musíš je pochopit, ne před nima uhnout. Jsou věci, o kterých se mluví. Jsou věci, které lidi nudí a prudí. Jsou věci, kterým nemůžeš se vyhnout. Musíš je pochopit, ne před nima stuhnout. Jsou věci, o kterých se mluví. Jsou věci, které lidi nudí a prudí. Jsou věci, kterým nemůžeš se vyhnout. Musíš je pochopit, ne před nima uhnout. Jsou věci, o kterých se mluví. Jsou věci, které lidi nudí a prudí. Jsou věci, kterým nemůžeš se vyhnout. Musíš je pochopit, ne před nima stuhnout.